práška. A jak vypadá? Doufám, že je v pořádku. V určený den a hodinu bylo zahájeno první stání. Začíná veřejné přelíčení. Dostavili se obžalovaný Emir Učar a poškozená Ayşe Gül Karaçamová. Obžalovaný Emir Učar, povstaňte. Jste Emir Učar, syn Eşrefa Mimtaze Učara a Melihy Učarové? Ano. Jste obžalován, že jste ráno 18. září 1997 se zbraní v ruce vyloupil hernu hotelu Sezgin a při přepadení jste střelou do hlavy úkladně zavraždil člena místní hotelové ochranky a potom jste i s lupem utekl. Přiznáváte se k těm činům? Já nic takového neudělal. Jsem nevinný. Zde je předložený důkaz číslo 1. Ukažte obžalovanému fotografii. Kulka, která zabila člena ochranky Ahmeda Karaçama, vyšla z této zbraně. Je to vaše zbraň? Já žádnou pistoli nemám. Zbraň jsem v ruce držel jenom na vojně. Nikdy jindy, přísahám. A jak se pak na ně dostaly vaše otisky prstů? Otče, já to neudělal. Vidíte tady tuto ženu, která je kvůli vám vdova? A dívku, ze které jste udělal sirotka? Střelil jste strážného z herny do hlavy a ten zemřel. Věř mi. Já... Ukažte obžalovanému důkaz číslo 2. Není to vaše bunda? Já... Odkud... Odkud ji máte, pane? Je jeho? Ano. Podle všeho jste vražednou zbraň a bundu odhodil do kontejneru nedaleko té herny. Tam jsme ji našli. Věř mi, já to nebyl. Podívejte. Jsou proti vám důkazy. A vy nám tady budete lhát přímo do očí? Můj bratr by nikdy nelhal. Mami, Braška. Pane soudce, chci předvolat hlavního svědka. Dokážeme, že se obžalovaný v uvedenou hodinu nacházel na jiném místě. Zavolejte ho. Svědkyně Eşantes Canova. Eşantes Canova, přísaháte na svou čest a svědomí, že budete mluvit pravdu? Přísahám. Jaký je váš vztah k obžalovanému? Emir je můj. Chodíme spolu. A viděla jste ho v inkriminovaný den? Ano. Pozdě v noci. A kde byl? A co dělal? Udělal mi nabídku k sňatku. A co vy na to? Odmítla jsem. Ale... Posaďte ho. Pokračujte. Tu noc se u mě Emir zastavil a chtěl mi dát prsten. Měl ho od paní Melihy. A proč jste odmítla? Z Emira se v poslední době, totiž když se vrátil z vojny, stal úplně jiný člověk. Prostě choval se strašně divně, pořád se s každým hádal. Začala jsem se ho bát. Eşan, hned si sedněte. Pracuju v hotelu Sezgin, pane. Pořád se vyptával na něco kolem herny. Třeba kdy se otevírá, kdo stojí u dveří a tak. Eşan, pro boha, co to děláš? Pošaďte obžalovaného, nebo ho dám odvést ze síně. Nebojte se, nic vám neudělá, tak dál.
a v tu noc. V tu noc za mnou přišel. Když jsem řekla ne, rozčílil se, zuřil. Křičel, ještě uvidíš, zbohatnu a ty budeš litovat. Chtěl jsem to udělat později, ale udělám to hned. Eishan, Eishan! Promiň, Emere. Promiň, jestli můžeš. Dostačilo, můžete jít. Hele, neznám tuhle bundu od něku. Eishan! Co děláte? Uklidněte se! Obžalovaný Emere Učare, sedněte si. Chopte se ho a vraťte ho na jeho místo a naseďte mu pouta. Co ty si zač? Já tě neznám. Co si zač? Po pečlivém zvážení všech okolností dospěl istanbulský kriminální soud k rozhodnutí v žalobě vznesené státem proti obžalovanému Emeru Učarovi. Bráško! Obžalovaný Emer Učar se na základě paragrafu 81 a 82 trestního zákona odsuzuje za trestný čin loupežného přepadení se zbraní a úkladné vraždy k trestu odnětí svobody na doživotí s možností propuštění po odpykání nejméně 30 let. Otče. Maminko. Synáčko, synáčko. Chlapečku můj. Proč mi tě berou? Ty jsi byl přece vždycky tak hodný hoch. Nevěřím, že bys toho byl schopen. Bráško! Neodjížděj! Bráško, prosím, otevři mi dveře! Prosím, nenechávej mě tady! Prosím, ve mě sebou! Já tam chci jet s tebou! Otevři ty dveře! Prosím! Berte!
ten den Emera zavřeli do vězení a odtamtud nikdy nevyšel. Emerovi vrahové si zařídili báječný život. S jedním ale nepočítali.